Čau, tady D-Tain a já vás vítám u speciálního videa, které se jmenuje Draw My Life. Já bych jenom rád podotknul, že Draw My Life jsem dělat nechtěl, protože můj život nebyl úplně zábavný a já už od začátku, co jsem se rozhodl streamovat a natáčet na YouTube, tak jsem chtěl lidi pouze jenom bavit a tohle se do zábavy úplně moc nepočítá. Každopádně je to taková odměna pro vás a zároveň mé poděkování, protože jsme dosáhli 7000 followers na Twitchi a 3000 lajků na fanpage. Ale ještě předtím, než vám to pustím, tak tady mám jednu věc, kterou bych vám rád řekl, a to je to, že ani jednu čárku ve videu jsem neudělal já. Je to z toho důvodu, že já jsem rád, že můžu něco napsat, aby to po mně lidi přečetli. Tudíž, když bych to kreslil, tak by se vám to vůbec nelíbilo, protože to, co bych kreslil, tak by vůbec neodpovídalo tomu, co říkám. Všechno to kreslila moje krásná kamarádka Amy na její fanpage, tak se můžete podívat dole v popiscích videa, kreslí opravdu skvěle. Takže se na to podívejte a určitě ji podpořte. A to je ode mě všechno. Užijte si video a mějte se krásně. Čau. Narodil jsem se 12.10.93 v Třebíči na Vysočině. Už od začátku tak jsem byl hodně na sporty. Prvně jsem začal hrát fotbal, pak jsem fotbal přestal hrát a pak jsem začal tančit. Jako fakt jsem začal tančit. Celé moje dětství bylo až do odstěhování z Třebíče spojené s partou Aui, Roman, Ross a Dave. Společně jsme dělali úplně všechno a byli jsme ti nejlepší kamarádi, které si jenom dokážeš představit. V 11 letech jsme s klukama objevili naší společnou lásku, a to když nám hned vedle baráku postavili to nejlepší hřiště na basketbal na světě. Začal jsem hrát závodně basketbal a pomalu, ale jistě, se z obtloustlého oškliváka začal stávat o něco míň obtloustlý ošklivák. Ale fakt jenom o něco míň. Takhle nějak jsem vypadal. Pouhý rok na to jsem začal hrát extraligu za Jihlavu. Do toho všeho jsem začal dělat atletiku, takže ve finále jsem měl 8 tréninků týdně, 4 zápasy každý víkend a jednou za čas závody místo školy. Bylo toho neuvěřitelně moc a já jsem prostě a jednoduše naprosto žil sportem. Nic jiného pro mě nebylo. Ještě holky v tom byly. Po základní škole jsem nastoupil na obchodní akademii v Třebíči. Stále jsem hrál basketbal a dělal atletiku. Užíval jsem si života, holek, kamarádů, prostě všeho. Kdybych to měl říct jednoduše, tak prostě řeknu, že jsem byl happy. Pak se ale všechno změnilo. Můj život se ale změnil ve chvíli, kdy jsem naprosto obyčejný den přišel domů a máma seděla v křesle se sklenící vína a s úsměvem na tváři. Řekla mi, že náš barák se prodal a budeme se stěhovat. Neptal jsem se proč, ale bylo to v pořádku, protože se mě na to nikdo neptal. Loučení s lidma, se kterýma jsem vyrůstal, tak nebylo úplně jednoduchý a já se musel rozloučit s kamarádama, se spolužákama, s týmem, se všema holkama, se kterýma jsem se bavil. No a odjel jsem směr Kladno. Mé 16. narozeniny, tak jsem oslavil v autě před Baumaxem na telefonu a koukal jsem se na Facebook, jak mi lidi přejou. Asi 2 měsíce po zabydlení táta odešel. Nyní je to 5 let, co jsem ho neviděl. Máma se změnila. Já jsem nevěděl, co se děje a byl jsem hodně osamělý. Nevěděl jsem absolutně, co se děje. Máma se změnila a já byl osamělý tak moc, že jsem se jeden den porval, skončil v nemocnici, ale týden později jsem se porval znovu. No a takhle nějak to vypadalo. Bylo to prostě pořád okola. Bydlel jsem na Kladně tak krátce, že jsem neměl žádné kamarády ani lidi, kterým bych mohl říct, co se děje. Nevím, jestli jste někdy v téhle pozici byli, ale pokud ano, tak asi víte, jak moc je důležité být hodný a být vstřícný vůči ostatním lidem, které neznáte, protože jenom díky nim třeba v tuhle chvíli můžete mít dobrou náladu. V 17 letech jsem musel skončit s basketbalem, protože jsem na to neměl peníze. Musel jsem začít pracovat, takže jsem začal doučovat angličtinu. V 18 letech, kdy spolužáci začali jezdit do školy autama, jsem oficiálně přestal být frajer. Protože jediný peníze, který jsem měl, jsem musel utratit za jídlo, anebo za oblečení. Pořád jsem vymýšlel a hledal způsob, jak z toho všeho vybruslit, a pak jsem dostal úplně skvělý plán.
Jak můžu dělat to, co mě baví, a navíc ještě vypadnout od všeho? Jít hrát basketbal do Ameriky. Měl jsem jediný problém. Peníze. Strávil jsem 3 roky svého života ničím jiným než trénováním, posilováním, běháním a natáčením videí pro trenéry. Došlo to tak daleko, že jsem byl přijat na Univerzitu Springfield ve státě Massachusetts. Jediná věc, která mi bránila, byly peníze. Odmaturoval jsem s vyznamenáním a v únoru roku 2014 jsem měl odletět. Ministerstvo školství však zamítlo dát mi poslední peníze, které jsem potřeboval, a já jsem byl kompletně zničený. Možná právě tady tak vzniknul můj zvyk nosit kapuce na hlavě, protože v tomhle období jsem ji nosil pořád, abych schoval svoji nasranou tvář před celým světem. Krátce na to jsem odjel do Plzně dělat překladatele pro velkou firmu s květinama. Slíbili mi peníze, baráky, auta a já jim všechno uvěřil a nedělal vůbec nic jiného, než pracoval. Po 4 měsících firma zkrachovala a já jsem musel vrátit do Kladna. Když jsem se vrátil do Kladna, byl jsem bez peněz, bez přátel, bez rodiny, prakticky úplně bez všeho. Byl jsem to jenom já. Vzhledem k tomu, že prvně jsem se přestěhoval přes celou republiku a přišel všechny kamarády, potom se mi rozpadla rodina, potom jsem dostal sen, který se nedal splnit a nakonec ve finále tak jsem začal pracovat, kde mi hodina slibovali a ta firma zkrachovala, tak jsem prožíval nejtěžší období svého života. Když jsem zrovna nesportoval, trávil jsem hodně času na počítači hraním her. Prostě jsem chtěl jenom vypadnout do jiného světa. Pak jsem byl jednou na turnaji v Hearthstoneu a viděl jsem, že někdo streamuje, tak jsem si řekl, že bych to mohl taky zkusit. Třeba si tím vytvořím nějakou komunitu a díky tomu tak se nebudu cítit tak osamělé, jak jsem se v té době cítil. Začal jsem streamovat. Nakonec mě streamování a hraní Hearthstoneu přivedlo až do Reloadu. Jel jsem tam na událost, která se jmenovala Fireside Gathering, což byl sraz z hráčů Hearthstoneu. Na té akci se streamovalo a já jsem chvíli streamoval a nakonec jsem dostal nabídku, že můžu streamovat pro Reload a začal jsem tam pravidelně jezdit. Poznal jsem Ozzyho, který byl v té době něco jako můj senpai. Poznal jsem Martina, Kláru a vlastně úplně všechny, kteří do Reloadu patřili. Našel jsem si místo, kde mi bylo fajn a kam jsem se vždycky hrozně rád vracel. Po předchozích zkušenostech jsem se bál jediné věci. To, že se zase něco stane a že se na mě lidi přestanou dívat, že to lidi přestane bavit a já budu zase tam, kde jsem byl, zase zklamaný a zase bez ničeho. Místo toho ale přišlo něco, co se dá hodnotit jako největší projekt mého života. O Vánocích v roce 2014 tak jsem udělal 24-hodinový stream pro onkologické oddělení, kam se vybralo 32 000 korun. Nebyl jsem to ale jenom já, nikdy jsem to nebyl jenom já. Sice to byl projekt Motol, ale byla v tom i tlupa, byli v tom fanoušci, byl v tom Reload a taky spousta lidí, kteří mě podporovali i přesto, že nešli vidět. Teď momentálně tak mám jenom jeden velký cíl a to je co nejdřív se přestěhovat z Kladna do Prahy. Já věřím tomu, že potom, co jste viděli tohle video o mém životě, tak asi chápete, proč tolikrát říkám díky a proč jsem tak hrozně vděčný a proč nikdy nepřestanu být vděčný. Vím, jaké je to být na dně, několikrát jsem si to zažil a několikrát jsem byl tak zklamaný z toho, že něco nevyšlo, že už jsem se přestal těšit na další věci. A věřte mi, že když jsem začal streamovat a začalo se mi dařit, tak jsem se bál, kdy to skončí a už jsem na to byl připravený a už jsem se na to pomalu připravoval. No a ono to pořád nekončí. Proto já nedokážu ani vyjádřit, jak moc vděčný jsem a doufám, že díky tomuhle videu tak pochopíte, proč tak strašně jsem vděčný a proč prostě nikdy nepřestanu děkovat za lidi, kteří mi fandí a za lidi, kteří mi podporují, protože to, že mě podporujete a to, že mi říkáte, že vás streamy baví a to, že mi říkáte, že mě máte rádi, tak mi dává najevo, že to nedopadne jako projekty předtím. Chtěl bych jenom říct, že teď momentálně tak se cítím opravdu šťastný díky tomu, jak se mi daří, díky tomu, jak se můj život ustálil a díky tomu, jak se daří i streamům. Proto tak bych vám jenom rád řekl, že vám děkuju, děkuju vám úplně za všechno, díky za to, že už se nemusím cítit tak osamělý a díky za to, jak jste skvělý. Já věřím tomu, že potom, co jste viděli moje životo... Moje ži... Co?